je polovina září školního roku 2020-2021 a já se nacházím v nově zrekonstruovaných prostorách naší půdy, kde už většina žáků naší školy může využívat odborné učebny. Díky finančním prostředkům z Evropské unie a prostředkům od zřizovatele města Prachatice se nám podařilo zrekonstruovat celou půdu a vytvořit tady 5 nových odborných učeben. Kromě těchto učeben máme ještě zrekonstruovanou půdu, podařilo se nám také vyměnit výtah a současně máme opravenou i školní zahradu. Jedna z nových učeben je také učebna výpočetní techniky, ve které se právě nacházíme. A pro nás je velkou výhodou, že současně v této třídě může být najednou 26 žáků a nemusíme dělit skupiny, takže velká výhoda. Děti mají nejnovější počítače, mají nejnovější techniku, tak věřím, že pro ně ta výuka bude opravdu příjemná a stejně tak i pro vyučující. Je pro nás tak trochu svátkem a velkým potěšením, že právě rekonstrukce základní školy ve Vodňanské ulici právě v této chvíli dospěla do konce a že se de facto dílo podařilo. Já mohu říci, že město Prachatice do segmentu školství investovalo za uplynulý rok přibližně částku převyšující 70 milionů korun. A ta větší část v objemu přibližně 40 milionů korun šla právě do rekonstrukce těch půdních prostor základní školy ve Vodňanské ulici. Žáci se tak mohou těšit, jak určitě sama podrobně vysvětlí paní ředitelka, na nové prostory především odborných učeben, ale samozřejmě i na zázemí, které se týká školní zahrady. Chtěl bych říci, že mám velkou radost, že máme takové ředitelky, kterým se podaří udělat a daří se jim dělat takhle obrovské projekty v takhle velkých penězích. Neboť když odhlédnu od toho, že to stálo téměř 40 milionů korun, tak určitě důležitou informací je i to, že paní ředitelka si celý projekt vyprojektovala sama, že paní ředitelka i sama žádala o dotaci a že se jí nakonec podařilo získat 23,5 milionů korun. Zbylou část dofinancovalo města Prachatice a samozřejmě i svým dílem přispěla základní škola ve Vodňanské ulici z našetřených investičních prostředků z odpisů, a to sice částku přibližně kolem 3 milionů korun. Jsem moc rád, že tato škola je v Novém Havu a věřím, že se nejenom žákům, ale i pedagogickému sboru zde bude líbit, že budou chodit do práce rádi a samozřejmě přeju všem žákům, ať jim nová škola líbí a ať ty prostory slouží svému užitku. O loňských hlavních prázdninách v polovině července byly zahájeny práce na rekonstrukci půdy a letos v srpnu byla celá rekonstrukce dokončena. Takže za jeden rok se nám podařilo opravdu tyto prostory luxusně vyšperkovat a já bych vás teď srdečně chtěla pozvat k následující prezentaci, ve které uvidíte, jak celá stavba probíhala od samotného počátku, kdy tyto prostory byly tmavé, špinavé, až po krásné učebny, ve kterých se právě nacházíme. Původně jsme prostory půdy využívali jako skladiště, odkládali jsme tam nepotřebné věci, staré lavice a v podstatě byla půda využívána během školního roku zcela minimálně. S myšlenkou na vybudování půdních prostor jsme si pohrávali už delší dobu. V roce 2016 jsme proto zkusili podat žádost do výzvy IROPu na vybudování odborných učeben. V první fázi schvalování jsme výběrem neprošli, což nás mrzelo, ale pak se na nás štěstí usmálo a byly nám nabídnuty finanční prostředky na rekonstrukci. Následoval proces schvalování ze strany zřizovatele zastupitelstva. Vyřizovali jsme všechna potřebná povolení, dopracovávali projekt. V rámci výběrových řízení jsme vybrali administrátora dotace, technický dozor, dozor bezpečnosti práce a především generálního dodavatele stavby, kterým se stala firma Luspol. Celkovou rekonstrukcí prošla také střecha, což byla významná část finanční zátěže celé stavby.
Byla osazena střešní okna a světlovody, která významně přispěla k prosvětlení interiéru budoucích učeben. Současně byla při rekonstrukci střechy také celá plocha zateplena. Následovala montáž sádrokartonů dle projektové dokumentace. března byla škola rozhodnutí Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy uzavřena, což nám paradoxně hodně pomohlo v urychlení stavebních prací. Činnosti na půdě tak probíhaly bez omezení. Sice celá škola vypadala jako jedno velké staveniště, ale každý den jsme se intenzivně posouvali k plánovanému cíli. Přístup na půdu byl plánován po dvou nezávislých schodištích. Původně bylo osazení těchto schodišť kvůli bourání části stropu a stěny plánováno na letní prázdniny, ale tím, že nebyli ve škole žáci, jsme tyto práce mohli přesunout už na jarní měsíce. Souběžně se stavbou byla vypisována další výběrová řízení na dodávky pomůcek a nábytku, obnovu počítačové sítě a IT techniky a rekonstrukci zahrady. Během jarních měsíců jsme využili prázdných učeben k uskladnění počítačů, stavebnic, učebnic, nábytku, lavic, prostě veškerého vybavení, které jsme měli naplánované na půdu umístit. Čas pro dokončení se krátil a na stavbě střídalo jedno řemeslo druhé.
Práce finišovaly, nové učebny začínaly získávat svou konečnou podobu. V rámci grantu jsme získali také finance na výměnu dosluhujícího výtahu. Ten je pro nás zásadní z hlediska zásobování školní jídelny nebo v případě přepravy handicapovaných žáků. Výtah propojuje všechna patra a učinil z naší školy pětipatrovou budovu, zahrneme-li i suterén. Velkou radost mám z toho, že se podařilo prosadit zachování původních trámů. V projektu bylo plánováno obložit dřevěné prvky sádrokartonem, ale po bouřlivých diskuzích realizačního týmu bylo rozhodnuto. Dřevo zvítězilo a já jsem přesvědčena, že tím byl zachován neopakovatelný ráz celého podkroví. Nové učebny byly připravené už 1. září, tedy o celý měsíc dřív, než bylo stanoveno smlouvou. S počátkem nového školního roku tak mohou žáci využívat celé patro k výuce a z jejich reakcí je jednoznačné, že jsou nadšené, že se jim nové třídy líbí. Ze záběrů této naší prezentace sami vidíte, jak se nám rekonstrukce povedla, a že ve škole byly vybudovány nové reprezentativní prostory, které budou sloužit nejen k výuce, ale i k odpočinku a relaxaci. Na výuku chemie a fyziky využívají žáci a učitelé novou třídu, která je vybavena nejmodernějšími technologiemi a pomůckami. Nezapomněli jsme ani na volnočasové aktivity a pro chvíle odpočinku mají děti nové zázemí na školní zahradě. Staré ploty byly vyměněny za nové, stejně tak i vjezdová brána k šatnám. Celkové náklady projektu byly ve výši 39 784 000. Dotace od poskytovatele činila 23 134 000, příspěvek města 13 150 000 a příspěvek školy 3,5 milionu. Několikaleté snažení a úsilí mnoha zúčastněných se povedlo.
Vytvořili jsme důstojné prostředí, ve kterém žáci i učitelé tráví převážnou část dne. Zásluhu na to mají i vyučující, kteří se podíleli na designovém sladění všech prvků tak, aby výsledný efekt byl co nejlepší. A musím říct, že se nám to opravdu povedlo. V letošním školním roce naše škola také slaví významné jubileum. Uběhlo právě 95 let od otevření, založení školy ve Vodňanské ulici. A my jsme si pro všechny zájemce, pro veřejnost připravili Den otevřených dveří, na který vás srdečně zvu. Takže pokud budete mít zájem a budete se chtít podívat jak na nově zrekonstruované prostory, tak i do ostatních prostor naší školy, jste srdečně vítáni 19. září od 9 do 2 hodin. Bude pro vás připravený program, budeme se vám věnovat, celou školu vám podrobně ukážeme a můžete si prohlédnout také fotografie, dobové fotografie, které se nám podařilo získat, a nebude chybět ani prezentace dosažených výsledků našich žáků a činnosti naší školy.